Takže já vás vítám u mýho novýho let's play a je to na hru Amnesia, The Dark Descent, Custom Story Sins of Our Past, kapitola první. Jdeme na to. Byli tam další, který měl i 15 MB, ale přišlo mi to strašně dlouhý. A teď nevím jako co se děje, nebo... Co to je, vole? OK. Já mám ten zvuk na hlas. Drahý den, aha, deník, vole, nějaký. Bez lucerny, vole. To nemáme. Co? Nic. Taky nic. Halo. A rozbijem, jsou takové zbytečnosti. Zám je štve ta tma. Třeba bych lucernu. Prosím, dejte mi lucernu. Master, are you alright? Did the potion work? No. Something's wrong. Very wrong. Tak... Wrong? Please, sir, open this door. It's locked. Stuck. Fetch a hammer below the stairs and smash Arthur's door open. Smash the door open. Hurry. Aha. Halo. Bych potřeboval fakt už lucernu. Byl bych za to velmi rád. Koko drbnutý. Co to bylo? Mám, vole, hammer. Takže jej proskoumám. Počkej. Nic. Kdyby mohlo být třeba nějaký tinderbox nebo... Klíč. Aha, olej. Jasně. Olej. A lucerna. No super. Jo, paráda. Použil se tam menší. Se hraje úplně jinak. Halo? Ty kokot. Vydrbanej. Jako vydrbanej. Tady mám nějaké dverka, ale jdeme nahoru za ním. Bo chtěl pomoct. Pomůžem. It's still stuck. No matter how much I smash. Fuck this. Move aside. Ale on nechce jít. Co to je? Effects. What the hell happened? You know, that come on. You look most unattractive. So. So what now? Is there a gear?
Follow Arthur to Wing B, remember to avoid visual contact with him as his look gives nauseous effects. Co uděláš? Jo, on je kamarád! Jo, on je kamarád! Jsi kamarád, jo? Pojď! Jdem, vole! Jdem, boys! Ty bych, on je kamarád! A to nejsem kurva zvyklej. Tak jdeš, vole? Ňupe? Ale pojď. Dělej. Pojď. Hej, kokot vydrbaný. Stávej, vole. Dělej. Kam zase jdeš? Čane ty chytečky, vole. To tu rozbije, vole. No, on rozbije dveře, vole. Dík, bracho, dík, braško. Já mám tady olej. To mi rozbij, bracho. Ano, pojď. Běž. Ej. Dělej. Toto. Ano, výborně. No, co dostaneme tam? On po mě. To je on už jde po mně! Celou dobu byl se mnou a naraz mi vole zradí. Tak sekunda. Kurva bylo. Ty se naze... Almost. Just a huge headache. To je super, vole. Find a way to regroup with their Arthur. Ale on na mě utočil! Ten Arthur. Jsi víňo jedna. On se mě utočil, vole, byl jsem s tebou. To je Justin! Justin, ne? Piče. To je Justin, kurva. Tak to ne. To už nechci, vole. Dopis. To už nechci, vole. Kokote. Demente, vole. Nic, vole. To jako to už si dal nedostanu, nebo? Nebo tady, vole, by mohl být nějaký nějaká hova, nějaký pičinec. Není. To jsem zpátky, vole. Tady je. Co mi to tu nechal, vole? Laudanum. Ah, tak se bude hodit. Nebo taky rozklepaný, budu v klidu. A snad se potřebuji dostat sem, že jo? Takže budu hledat.
Áno, já se potřebuji dostat, kurva. Musím ještě potáhnout. Ještě. Úplný hovno tu je, úplný hovno. Zpátky. Já nemůžu jít zpátky. A co to má kurva hledat? Prase, vole. Hej, je to prase, možná mám opect. Jo. Prase opečem, vole. Tam něco je. Tam něco je. No to je super, já mám posílit lanternu, vole. Jako lupdem. A jako lupdem, vole. A co jako mám lupnout, vole, nebo co mám tam jako s tím dělat? Tu nic není. Nic tu není, vole, na to. To ani nejde vzít, vole. Kurva, nemám rád, když se seknu. To nemám, to nesnáším. A tady obzvlášť to není dobré, protože tady nemám už kam se posunout. O můj bože. Prosím, je tady něco? Je tu ně... kámen. Ne, kámen nic, vole. Kámen nic. Se mi nelíbí, vole. Se musím nějak rozsvítit tady, nebo... Ne, prostě to nerozbiju, vole, kladivem. Tyhle, možná musím dát dolů, vole. To jsem fakt vykutil, jo. Počkej. Počkej. Jak prase. Chce otevřít, kurva. Hej, proč jsem tu já šel, já dement. Já se můžu dostat dovnitř, kurva. Já se můžu dostat dovnitř. Prdele. Dělej. No tak. To už se dostanu dovnitř, vole. Nic není. Tu něco je, vole, nějaký spínač. Nevidíme lucerna, vole. Tak, rozsvítíme. To se prosvítá. Řekněte mi, co mám dělat, jako. Já fakt nevím, co mám dělat, jako. This hatch, vole.
To je jebné a fakt na to nejde ta židle, vole. O tyhle ty hovadinky jsou tady na stole. Nože. Tyhle ty nože půjdou na to. A? Ne. Tady je, vole, věc. Vidíte to tam? Vidíte to tam? Já jsem... A kurva, já jsem bez lucerny. Počkej, tam máme nějakou radu, Mementos. Find way to regroup with Arthur. No, ty vole. Máme i cestu, kterou se regroupneme na Artura, ale... To asi hovno najdu. Když jsem úplně kurevsky slepej. Ty vole, hoši. Já to mám. Já jsem slepej, vole. Má být tady, vole. Chápete to? Já to nechápu. Já najdu mé cestu. Brácho, bráníš mě. On tu čeká nějakou zradu? Pravá strana, pravá strana. Nic tam není, tak musíme jít nalevo. Tak. A jsem tam. Jsem tam. Tak já jsem v to, že tam tam. Why it's so dark? Oh well. Gordon, hledu špiču. Já vůbec nic nevidím, ale... Musím, dejte mi jednu lucernu. Lucernu! Já chci lucernu. To chci tolik toho po vás. O! A těch tinderboxů. Ale to je škoda, že nemůžu nikam využít. Dopis, vole. I'm sorry. Nemluváš, vole. Nemluvej se. A použijem olej. Chci světlo, vole. Ty kurevský světlo, prosím. Kdyby hledat ty dveře na nějaké asi. Tu nic, tu nic. Ne, jo, to je rozbité okno, k tomu máme jít, protože tady... Jako můžeme ještě sem. Neříkám nic. No tak, musíme jít do okna, no. Ty vole. To je pěkně nasrali. A nemůžu už ani zpátky. Tak to je ještě lepší, vole. Klíč. Klíč. No to ne. To mi nepovídej. Čo, co se dostal do zpátky?
Já jsem kurva dojebal, já jsem prostě měl jít tím pojebaným oknem. Je krvav stopy, co se nedostanu. Dívám se na zem, tady někde bude klíč. Tady bude někde určitě klíč. Já jsem úplně kokot. No vole, tak tu ještě. Komplet světlo, no. Jako... Já chci ven! No jo, vole, kladivo. Nic. Kurva. Já to nemůžu ani uložit, musím to uložit tady, že? Já jsem dostanu tím pánem ven. Jsem se kurva dojebal. Haló, klíč. Klíč, prosím, klíči. Chci už si jenom jeden klíč. A už se zase vole bez. Okej. A je super vole, no tak, tak nic, pokud se vám tento díl líbil. Dejte like, pokud ne, dejte dislike, no příště to zkusím dohrát. Asi půjdu pod znova, protože já jsem měl asi prvně přes okno. To byla asi moje základní chyba. A... Proto jsem tím pádem uvezl tady, protože samozřejmě tohle mělo být asi až po tom okně. Protože možná jsme tam našli nějaký klíč, kdyby náhodou se něco takového stalo. Pokud se vám tento díl líbil, dejte like, zatím si možná zatím to není vůbec špatný custom story. V tím díle to zkusím dohrát a zatím teda čus.